Hold up. Zdarec všichni, v kalendáři 11. června a svůj svátek slaví Bruno. Takže všem Brunům přeji všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Dobroslava, takže všem slovenským Dobroslavám, Slávinám, Dobrušám všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například český herec Petr Kostka, anebo také Huck Lore, což je britský herec, hudebník a spisovatel. Znáte ho třeba z Doktora Housea jako hlavní postavu a jemu přeju také všechno nejlepší a hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem Brunům a Dobroslavám a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!